A řeknu vám, takovou prodejnu na vesnici drží víceméně důchodci. My jsme chodili celý den po hospodách, respektive jsme měli setkání, tam bylo asi 20 starostů, možná víc, kde jsme řešili ty problémy s EET. Tady máte 50 kg za kávu na rozvoj podniku. Děkuji vám, až bych vám jsme řešili ty problémy s EET, vlastně ty akce, které podle mého názoru nespadají pod EET, a to jsou plesy, ty myslivecké, hasičské a tyhle vlastně spolky, které vlastně dělají de facto ten společenský život. Je hezký od pana ministra, že drží slovo, když něco slíbí, že to splní. V těch hospodách, kde je skutečně jenom pivo a nealko, tak to kouření jako naschle jim dělá problémy, no. Takže samozřejmě lidi jsou naštvaný, plno regulací přišlo, musíme o tom ještě přemýšlet, co nám říkají lidi.